Měl bys vědět, že občasný úplatek nemůže nikdy škodit. Čau, Otomane! Čau, Barťas! Představ si, že segra napikla pro Uču cukroví, protože si u ní chce šplhnout a nechce nikomu dát ani kousek, chápeš to, člověče? To je ovšem trága. Vem si, tenhle jsem upekla pro tebe. O, děkuju, Fešando. Není zač. Já ti to podržím. Ruce pryč! Ty šprtko, ušplhá nás, strč si to! Schválně kam? Za klobouk, ty hnusná uplatkářko! Co na mě máš nejradši? No, jak bych to řekl? Tvou dobrosrdečnost a hlavně tvou štědrost. Ne, teče ti krev. Ne, to si se splet. Ona ta krev totiž není moje. Po vyučování tu na mě počkáš. Ale... To si řeknete až po vyučování. Tak utíkej, ať nezmeškáš. Jenže... Pospěš si, Simpsone, ať nepřijdeš pozdě. Spyslat se, Barťas. Vypadá, jako by spal. No ano. Školní sestra obětovala celé odpoledne rekonstrukci jeho obličeje. Tak s Bohem. Měl jsi pravdu, když jsi říkal, že učení je ztráta času. A já dostal placený volno. Hovre! Ale co je placený volno proti tomu, že už neuvidím svýho synáčka? Marte! Tohle už je lepší. Tak se braň. Dá se říct, že jsem musel zaplatit daň s pomocí sourozenci. Chceš říct, že jsi se zase pral? Já vyhrál jsi? Co pak je, Barte? Přece bys netňukal před ženskýma. No ne, co ty počkej. Víš? Ty slzíčky aspoň vyfénuju. Musíš se mu strefit do camprlíka. No... Přijdeš někdy zas po dvou? Těžko. Vážená redakce, jsem znechucen tím, jak líčíte staré lidi ve vašem vysílání. Všichni nejsme takoví sexuální maniaci, kteří nosí džíny a žertují s vnoučaty. Většinou jsme zatrpklí, jelikož slušnost je u nás na ústupu. Připojuji tento seznam slov, která bych už nechtěl v televizi slyšet. Za prvé, podprsenka, za druhé, idiot, za třetí, pytlík. Ahoj, dědo! A... Napřed řekni heslo. Otevři, idiote! Jo, tak pojďte. Přišel jsem vlastně proto, abych tě seznámil s vnukem Bárte. Ne, ne, přijď, Hermane Junge! Dobrý den, pane Hermane. Co pak? O tu ruku jste přišel za války? Za války? Spíš za jisté akce v Týlu. Pamatuj si, že z okna autobusu se v žádném případě nikdy nehajluje. Děkuji za radu, pane. Hej, dědo, ten tvůj kámoš je pěkný cvok. Ale jdi, teď generál George S. Patton byl prej taky cvok. A když osvobodil Plzeň, tak se o tom 40 let nesmělo mluvit. Ha. Tak kde ten Bart věří? Jo, takhle by u Napoleona neobstál. No ano, jistě, no. Neslibuju vítězství ani světlý zítřky, ale jestli ho neporazíme... Počkejte, co se děje, kam jdete, vraťte se, slibuju vítězství, slibuju vám světlý zítřky. A honem zpátky. Můžeš je honit jako dobytek. Můžeš je poslat na smrt. Nemusíš jim dát napít ani pořádně nažrat. Ale podřízení se nikdy nefackujou, to si pamatuj. Vojáci na nepřítele! A do něj! Tak, dejte mu! Teď se připraví Martinez, Obrek, Oha, Čenk, Olamužol, Herman! On zaun šajze! Hlásím 200 ostrých! Ten nápis je k oklamání nepřítele. Ergo, mělo tam být, odveta je naše. Co se dá dělat?